Zdravím vás, přátelé, energie s námi. Já vypnu to světlo, aby nám to na tom displeji neházelo prasátka. Ahoj, jak se máte? Doufám, že dobře. A máme tu další video s tím naším úložištěm, ostrovním systémem a tak dál. A já bych vám chtěl teď ještě ukázat takovou věc. V podstatě v tuhle chvíli nám to valí 3,20, 3,20 kW, i když mám odběr pro minery odběr 1,6, takže ten zbytek vlastně valí do té baterky a vidíte tady, že se baterie nabíjí a tady 53,4, mělo by se to dostat na 54, víc by to nemělo jít, tak uvidíme, zda to dodrží. Koukneme ještě, co tam je dál, tadyhle vpravo nám to ukazuje, že 1,7, 1,8 máme spotřebu jakoby ven ze střídače, to je přesně to, co vám ukazuju, to je tady ty tři mineři si berou z téhle zástrčky. No a jste viděli, opravdu bere ten kabel, abyste si nemysleli, že já tady vymýšlím nějaký blbiny. Takže 1,8 a když máme celkovou spotřebu, celkově to z panelů valí 3,20. Vidíte, tady už právě frekvenčně ladí ty baterie, vyrovnává, takže někdy je to 2, dokonce tam bylo i 2,4. Takže jak si bere, tak si bere. Jo, prostě teď si bere jenom co se týče odběru, protože asi, aha, sluníčko nám zalezlo, bylo tady 3 kW, je tady 1,6, takže teď to muselo změnit režim a vlastně vzalo si, teď si to bralo z baterek. Jakmile nám sluníčko nastoupí, je za mrakem a jakmile nás tady se překutalíme, totiž tadyhle to číslo, abyste se nedivili, protože koukám sem, ale tohle číslo je, kolik je možno dávat, jakou možnost má ten střídač, to, jo? Nebo jakou možnost. V podstatě rozložení panelu je stejný, identický string, jak tady to číslo, tak to, co jsem dal pro tenhle střídač, já si to teď můžu odkontrolovat. Že v podstatě teď ten střídač může brát 1500 W, a tomu to nestačí, proto tady ubírá, tady bylo 52,7 a je tu 52,5, protože on si bere teď i z baterek. Jo, 1,8 potřebuje na ty minery, teď už by mi to vyplo ten střídač, když bych neměl zapojený baterky, tak už by mi to teď vyplo ten střídač by tady přecvakával, blbnul a tak dál, ale v tenhle ten moment si může vzít těch 6 amper, tam ukazoval z toho, a tím pádem z fotovoltaiky teď bere jenom 1,5. Vidíte, že to je identický? 1,4, 1,4. Takže jsou to identické stringy. Abych to nemusel pracně přecvakávat, tak to mám tak, že se kouknu na ten druhý střídač a přibližně vidím, kolik by mohl dávat. A tím pádem těch 0,400 W si bere z baterky. No ale slunce plave, je za mrakem, pak zase se nastoupí a pustí sem a on si zase přicucne do té baterky, takže tady vidíte, opravdu výhoda těch baterií je v tom, že ten střídač netrpí, střídač nemá rázy, on si přepne, cucne si z baterky a tak dále a tak dále. Jo, takže tohle je výhoda v podstatě těchhletěch baterií. Já jsem teďko zapíchnu ten druhý střídač, jestli bude schopen nás propojit. Zkouší to, ale nevím, proč mu to nejde. Proč se mu nechce. Jestli na něj možná tenhle střídač nenárokuje hodně. A on tím pádem nemá tolik, jo. A proto to tady bude cvaka, tak to já to radši odepnu, vypnu a je to. Jo, on po něm chce, on si myslí, že to je čes a že ten zvládne všechno, tak po něm chce hned tu palbu, aby si mohl doplňovat baterky a aby mohl ještě jet ty tři minery. Ale tenhle ten má jenom, je tam jeden slabší string, takže bohužel mu hlásí, hele, nezlob se, ale to po mně chceš moc, já toho tolik nezvládnu. Takže přátelé, tohle to je hra,
hra nějakých fajnových věcí, prostě přes 10 kW baterek už vám udrží ty tři minery, které jedou 1,8, tak jsou schopní 5 hodin nechat topit. A v podstatě zatopit 10 kW do místnosti, do dvou, je už, myslím si, skvělá záležitost. Takže o tom přemýšlejte a snažte se něco vytvářet. Jo? Ať se vám daří a mějte se krásně a hlavně ať jste zdraví. Ahoj!